Redaktore, několik slov pro naše čtenáře. Právě jsem uzavřel případ Birhanzl. Tak tady vám ho vedu. Tak si pište. Birhanzl, zdánlivě oběť, ve skutečnosti však zločinec. Nastupte si, pane továrníku. Svou mastí připravil 11 nešťastníků o vlasy. Pak se spojil s těmito dvěma zlosiny, kteří je chtěli dokonce připravit o život. Nastupte si. Prosím, prosím. A co já, pane inspektore? Pane Sýkorko, vy jste volný. Univerzální dědic. Kdyby byl dostal případ do rukou jiný detektiv, například inspektor Klečka, byl by tento pán dávno za mřížemi. Kdo, prosím? Klečka, ale to není důležité. Já jsem volný! Jsem volný! Já jsem volný! Jsem volný! Jsem volný! Jsem volný! Tak si taky nastupte. Pane inspektore, ještě já. Kloboučník Koulík, co pak? Rozhodl jsem se, že se přiznám. Všechno šiju z pašovaného filcu. Uzrál, pane inspektore. Tak si taky nastupte, Oulíku. Počkejte, nezavírejte ještě. Nejedete náhodou do Pardubic? Franta Jeter, vidíte. Zatýkám vás. Franta Jeter, pane inspektore. Známý svůdce žen. Pronevěřil Pecháčkovi peníze. Tak si taky nastupte. No, a máme to pod střechou. Spokojen? Bude to solo, kapr. Dáme to na první stranu. A ne, abyste zase zkomolili moje jméno.